Do Not Pass By, to je venkovní výstava filmových plakátů česko-kanadského výtvarníka Miloše Reindla. Jeho dílo, přestože není v Čechách tolik známo, tak se po světě velice proslavilo. Myslím si, že podpora tohoto umění, vlastně toho artu, které se dostává do ulic, je tak trošku povinností naší městské části oživit ten venkovní prostor. Miloš Reindl byl českým umělcem, který roku 1968 emigroval do Kanady a byl příkladem, jak může i emigrant obohatit zemi, ve které se nenarodil. Právě to byl jeden z hlavních důvodů pořádání této výstavy. Přesně tohle je poselství výstavy. Je to o přijmutí kultury místa, kde žijete. Poselství adaptace je zdůrazněno na druhé straně filmových plakátů, kde jsou uvedené příklady úspěšné integrace. Na výstavě se píše, tam je jakoby napsáno o lidech, kteří se prosadili v České republice. Povídání o mně je taky součást této výstavy. Na zahájení výstavy, které se konalo na Piaceti Národního divadla, nechyběly ani některé známé osobnosti. Jsem tady hlavně proto, že podporuji český talent a umění určitě je krásná věc a tím, že dělám v modním průmyslu takovou dobu, tak mě obklopují krásné věci a mně se tento malíř hrozně líbí. Výstava po zahájení své premiéry v Praze bude putovat po celém světě. Na podzim má být v Montrealu, příští rok má být v Itálii, Brazílii a vlastně i po celé Evropě. Kromě prostoru u Národního divadla si můžete expozici prohlédnout také na Kampě a v ulici Na Příkopech, a to až do 28. srpna. Barbara Kirchnerová, Televize Praha.